Krásný den, já se jmenuji Edita Berková a je mi ctí vám tady představit Denisu Palečkovou, lektorku intimity a partnerství. Ještě jenom na úvod řeknu, že s Denisou jsem se potkala před mnoha lety na jednou marketingovém semináři. No. To jsme ani jedna ještě neměli děti. Ty a taky ne. Já taky ne, ne. A Denisa mě zaujala v té skupině těch žen, co tam s náma byly, tím, jak naprosto přirozeně, s lehkostí, elegancí mluvila o intimitě a sexu. A ty ženský z toho byly úplně hotový. A tenkrát to pro mě byl jakoby nezapomenutelný zážitek, protože to bylo poprvé, co jsem zažila mluvit někoho, ženu, veřejně, o těchto tématech. Tak jedna z nejčastějších otázek a vůbec vlastně o čem bude tohleto video je, poté, co máme děti a staneme se maminkami a jsme na mateřské dovolené, tak nevím kolika procenty, ale vnímám, že opravdu veliká většina maminek má problémy s tím, že večer, když miminko uspí, tak vlastně na tu intimitu se svým partnerem nemají vůbec náladu, když to řeknou opravdu tak, jak mi to holky píšou. Takže já bych byla šťastná, kdyby si k tomu ty něco řekla. Určitě. Já musím říct, že tohle téma vnímám už dlouho, v podstatě od té doby, kdy pracuju s párama, protože k nám často přicházely dvojice na kurzy a na konzultace, že by chtěli zlepšit ten intimní život. A to už byly takový ty dvojice, které dorazily, které měli pocit, aha, tady by bylo potřeba něco dělat. Samozřejmě ohromný procento těch, který za náma nikdy nezajdou, protože mají pocit, že se s tím nedá nic dělat. A když jsme sledovali zpátky tu linii, kdy se teda něco změnilo, tak často to byl příchod prvního dítěte a pak na to šlo druhý dítě, někdy třetí dítě a samozřejmě se to nabaluje jak sněhová koule. A skutečně jsem viděla, že pro hodně vztahů je to takový zlom. A já bych řekla, že není ani tak chyba to, že se to děje, jako je chyba, že na to dvojice není připravena. Že si myslí, že tím, že se jim narodí miminko, že všechno bude jako jenom takový hezký. A já bych neřekla, že to není hezký potom, ale je důležitý připravit se na to, že to bude docela jiný. A že i intimní život bude jinak vypadat, než vypadal před porodem. A ve hře je velká spousta faktorů, který my o nich neslyšíme. Nikdo nás vlastně neupozorní, že se něco takového děje. A nejsme připravení na porod a už vůbec nejsme připravení na situaci po porodu. S čím se potýká velká část žen, že během porodu utrpí v té intimní oblasti nějaký zranění. Ať už je to natržení, nástřih, pohmoždění, císařský řez, tak všechno to jsou docela velký zásahy do té intimní oblasti ženského těla a je přirozený, že ta žena potom určitý období cítí ještě pořád bolesti a když přejdou, tak často tam zůstává aspoň necitlivost, že tam, kde předtím byla schopná cítit a užívat si potěšení, tak najednou je kus těla. Je to jako, když jdeme k zubaři, dostaneme injekci, anestezie, aby nás nic nebolelo. A vlastně takhle se chová ta zjizvená tkáň, že ona pořád necítí. Takže tam, kde je nástřih, který se dělá poměrně běžně, tak je přirozený, že celá oblast vagíny zůstane necitlivá. A není to jenom to místečko, kde vzniknul řez a kde je teďka jizva, ale ta jizva, ona se i takzvaně rozrůstá. Že vlastně ta necitlivost, ona se roztírá do dalších stěn, takže ta žena je necitlivá ve větší části vagíny, než je jenom to místo řezu. Což je něco, co nám nikdo neřekne, když jsme v porodnici. Samozřejmě tohle vzniká i při císařském řezu, vzniká to při gynekologických zákrocích a vlastně žádná žena neočekává, že díky tomu, že tam byl nějaký řez, že najednou bude znecitlivěna. A to je ještě ta lepší verze. Samozřejmě jsou ženy, které ještě rok po porodu chodí a říkají, mě to pořád bolí, já cítím bolest. A druhá věc je, a to zase nikdo neví, že s tím lze pracovat, že ty jizvy lze léčit, že je možný je rozmasírovávat a že těm vaginálním stěnám tak můžeme vracet znovu citlivost. A další věc, kterou nikdo neví, že když se to léčí, když se to děje, tak se spolu s tím často uvolňuje nejenom to fyzické nepohodlí, ale i určitý emoční trauma. A pro ohromnou část žen třeba ta situace toho porodu nebyla úplně příjemná. Necítili se komfortně, necítili se, že je s nima jednáno s respektem,
někdo tam má navíc spojený strach, že to bylo třeba fakt nějaký komplikovaný a nebezpečný. Takže všechny tyhle silné emoce jsou uložené v paměti těla a jsou uložené právě v té intimní zóně. A tohle všechno se aktivuje znovu při intimním styku. Takže celý tenhle balíček informací, který by nám měli říct nejpozději v porodnici, tak většina žen nikdy neslyšela. A už vůbec to neslyšeli jejich muži. Takže ta žena jde domů a vůbec není připravená na to, že je to všechno úplně jinak než dřív. A i když ona sama už to nějak třeba může aspoň tušit, i když to pro sebe nemá pojmenovaný, vůbec o tom nedokáže komunikovat, vlastně jako nechápe, co se děje a jak by to doma řekla, tak ten její muž, pro něj už je to úplně španělská vesnice. On jako nechápe, že najednou se mu domů vrátila nějaká jiná žena. Kromě toho, že najednou kojí a změní se jí hormonální hladina, takže přirozeně má menší chuť na intimní život. A kromě toho v uvozovkách, že je vyčerpaná, pokud žije v tom modelu, že se najednou sama stará o dítě nebo víc dětí, dvě, tři, takže je nesmírně unavená. A pro některý může to opravdu vypadá jako dovolená, mateřská dovolená, kde teda ona má celý den na to, aby se věnovala pouze domácnosti a dětem. Jo, takže kromě těchto psychologických faktorů, které jsou ve hře taky, často velká únava, vyčerpání, snížená chuť na intimní život vlivem hormonálních změn, které jsou spojené s kojením, tak je tam ještě tohle, jo, že často té ženě se vlastně díky těm zásahům nebo těm poraněním, které při porodu vznikly, tak se jí mění vůbec chuť na intimní život a jakýkoliv kontakt v intimní oblasti je na podvědomí úrovni znovu spojovaný s těma nepohodlnýma, nepříjemnýma emocema, které se na situaci porodu vážou. No a tohle je část, kterou jako většina vůbec to nikoho nenapadne. Ale vlastně všechen ten kontakt, ať je to dotekem, ať je to penisem, tak on to jako znovu přivolává. A může být, že ta žena, když se to dovolí, tak se jí najednou chce brečet, nebo je vzteklá. Jo, to jsou nejsilnější dvě emoce. Když se děje na mém těle něco, co vlastně jako nechci, aby se dělo. A často ta chvíle v té porodnici je takhle nastavená. A nemám nad tím kontrolu, mám strach, co se stane, jo? Tak všechno tohle se jako znovu uloží v té vagíně a aktivuje se to. Takže pak té ženě se třeba chce plakat při intimním styku, když už si dovolí to cítit. A zase na to ten pár není připravený, že ten chlap se ptá jako, co je, jo? Bolí tě něco? A on třeba, ne, já nevím, protože jako neví, jo? A nebo začne být vzteklá. A má pocit, že je vztekla, že je naštvaná na toho muže. Ale ona je třeba vztekla na něco, co se dělo při tom porodu a co se jí znovu aktivuje vlastně v té vzpomínce toho těla. Ona je to uložený a tím, že on jí zasune penis do vagíny, tak jí prostě naběhne ten vztek, který tam patřil. Jako tohle je moje tělo, co se to tady děje, prostě to mě štve. Ale vlastně tam jako ležela, někdy třeba i pod tou anestezií a vlastně věděla, že jí všichni jako pomáhají, takže je to jako v pořádku. Ale přitom ten instinkt je jako štve mě to, jo. A pak se tahle emoce, která tam zůstala nevyjádřená, tak se přenáší do toho intimního života. A může se to projevovat třeba jako o to větší vztek na toho partnera, jako co mě tady otravuje. I když třeba to, co mě tady otravuje, patřilo těm doktorům, jako co mě tady otravuje, ať mě nechají v klidu rodit, třeba, jo. A můžou to být i jiný chvíle, můžou to být samozřejmě i spojené věci se sexuálním zneužíváním. Ohromný procento žen zažilo nějakou formu sexuálního zneužívání, akorát je to další téma, o kterém se nemluví. Může to být spojený s jiným zákrokem gynekologickým, odoperování nějakého myomu, cysty a tak dále. Takže tohle všechno je ve hře a všechno to jsou takový podpokličkový témata, o kterých se v naší společnosti moc nemluví. No, tak to je super. To je... Teď jako Denny jenom, co s tím, prostě co s tím, prostě jsem máma dvou dětí, dejme tomu, jsem fakt jakoby unavená, každý večer jsem unavená a toho svýho chlapa mám ráda, ještě pořád to nedošlo do stavu, kdy ho ráda nemám, ale mám ho ráda, vnímám, že on chce, potřebuje to, potřebuje to víckrát než jednou za měsíc. I mi to říká a vlastně, ale teď jako co s tím, to prostě jako když já fakt cítím, že nechci nebo nemám chuť, jako nemůžu, jsem unavená, ne, prostě, no, takže tohle to je opravdu nejčastější dotaz, který jsem měla. Určitě. Jako první věc je komunikovat, jo, ty věci, které já jsem právě řekla,
tak je sdílet s tím svým mužem, aby si uvědomil, že jako ten obrázek je větší než to, co je vidět. Jo? Toho chlapa to samozřejmě vůbec nenapadne. On tyhle informace nezíská z prostoru a není tak intuitivní, že by to jako najednou věděl. Jo? Jeho to vůbec nenapadne. Naopak většina mužů má ten pocit, že ta žena je docela jako vyrelaxovaná doma, zatímco on maká v té práci, tak ona má tu pohodu jako z toho domova a často si to nedokáže představit. Takže takový momenty, které třeba pomůžou tomu vzájemnému porozumění, může být i to, že jako opravdu se domluvíte a on hlídá ty děti v sobotu nebo v neděli, ale tak jako full time, aby si to zažil, aby věděl, o čem to je, protože to z toho samozřejmě nenapadne, protože tuhle zkušenost nemůže od nikud vzít. A druhá věc je pojmenovat třeba i ty věci, které souvisí se zraněním té intimní oblasti, pokud je to ten případ, protože to on taky samozřejmě neví a vůbec netuší, o co jde. A lze mu to říct, buď to takhle přímo, lze mu to říct i třeba formou, že ho jako ta žena pozve, aby sledoval tohle video, kde ty informace jsou vyřčený. Někdy je to mnohem jednodušší, když to přijde jako z třetí strany. Jo? Ta informace přijde od někoho jiného, než že já sama mu to říkám, jak to je. No a pak se dostáváme do roviny strategického plánu, jo? Co teda podniknout. Já jsem mluvila o tom, že ty zranění, pokud jsou tam zranění, tak je důležité je léčit. Masírovat jizvy, jsou na to postupy, dělám na to víkendové semináře, lze jít na individuální sezení, teďka už přibývá v Čechách odborníků i na Slovensku, který pracují s takzvaným léčením jizev a s takzvaným vaginálním mapováním, což je další metoda, která vede ke znovu navrácení a prohloubení citlivosti těch vaginálních stěn a případnému odplavení traumatu, který tam může být. Takže lze jít na individuální sezení, kde nějaký odborník se mnou pracuje, nebo mě to naučí, jak se to dělá. Jo, že pro někoho to může být finančně náročný, aby chodil na sérii sezení, ale lze k tomu přistoupit i tak, že se naučím tu metodu, že sama sobě můžu masírovat jizvy. Pokud je tomu partner otevřený a nápomocný, tak on může masírovat tu jizvu. A znovu to i obnovuje ten intimní život na úplně nový úrovni, protože často ta žena se díky tomu začne otevírat po muži. Jo, že vlastně ten kontakt v té intimní oblasti není spojený jenom s nějakým nárokem, že on po mně něco chce, ale že mi taky něco dává. Jo, a často je to takový jako hezký způsob, jak ta žena se znovu začne tomu muži otevírat a víc mu jako důvěřovat. A on díky tomu, že je přítomný tomu procesu, tak jako i jí taky víc rozumí, o co vlastně jde. Takže to může být nesmírně intimní, zbližující zážitek, který je jako takový první krok k tomu nastavení, přenastavení té partnerské intimity. Jo. Já jsem šťastná, že to říkáš, protože díky tobě a Richardovi, se kterým děláš ty kurzy, jsem se svým Honzou vlastně byla na různých těchto seminářích, včetně vaginálního mapování, a kdekoliv to maminkám řeknu, tak je vždycky zděšení. Já to úplně chápu, já jsem měla úplně stejnou reakci. Pamatuju si, když jsem za tebou pokoutně šla a ptala jsem tě, zprávala jsem se tě, ani jsem to pořád jako neuměla vyslovit, jako fakt mi to bylo úplně to zvláštní, že jo. V 36 prostě to není možný a přitom jako já to naprosto chápu, ty reakce, a jsem šťastná, že teď o tom takhle můžem mluvit, nebo i já, že o tom takhle můžu mluvit. Protože pro mě to bylo revoluční, jako musím říct. Já jsem tam zažila, a to teď jako je vzkaz pro vás všechny, jenom, že vlastně ani nešlo o intimitu jakoby nějakého vzrušení, jako v podstatě vůbec, musím říct. Ale to, že ten můj partner byl v roli pro mě léčitele, člověka, který se najednou o mě ale úplně stará jinak, než jsem doposavat zažila, bylo pro mě jako dech vyrážející a to nejkrásnější, co vlastně, co jsem v podstatě jakoby zažila v oblasti intimity jakoby z jiného úhlu pohledu. Jako asi to řeknu takhle. To, že se to Honza naučil za dva dny, přišlo skvělý. Ne, vůbec jako to není složitý. Jo? Ta metoda, ať už je to léčení jizvy, která se rozmasírovává, nebo mapování, o kterém jsem mluvila, tak jako postup je to poměrně jednoduchý. Co je potřeba, aby ten člověk, který to provádí, aby byl přítomný a otevřený. Jo, takže jakoby ta náročnost případně je spíš na rovině toho přístupu, než že by to bylo technicky náročný, že by se někdo musel naučit strašně složitých věcí k tomu, to ne.
Ale je potřeba, aby ten člověk dokázal být přítomný, třeba někdy i silným emocím. Jo? A to je vlastně něco, co pro muže může být náročný se naučit, protože oni sami často neprožívají tak hluboce emoce, jako je to vlastní nám ženám. Takže když se pak ta žena rozpláče nebo začne projevovat jakýkoliv odstín pocitu, tak takovýho normálního muže to zneklidní. A říká si, tady je něco špatně. To není normální, měli bychom to opravit, měli bychom to vyřešit. A vlastně ten muž potřebuje slyšet informaci a naučit se to, vyloženě naučit, protože on to neprožije podobným způsobem, že to, že ta žena uvolňuje nějaký pocit, je dobře. A že se jí tím dělá vlastně líp v těle. Že se tím ve výsledku zvyšuje její citlivost, že ona se mu otevírá díky tomu. Jo, takže spíš jde o tyhle psychologické procesy, které nejsou mužům vlastní. Mm-hmm. A tohle je zase dobrý, aby ženy věděly. Protože takový normální chlap nefunguje jako kamarádka. Že? Jako kamarádka, já to s tebou procítím, já si s tebou popláču, vůbec to nebudu chtít řešit, prostě tě jako podpořím, ať se můžeš vyjádřit. Mm-hmm. Jo? To není běžná mužská reakce. Běžná mužská reakce, co se stalo, co mám udělat, tak já to udělám. Už je to v pořádku, jo? Takže to je zase taková kapitolka, kdy vlastně my s tím hodně pracujeme na kurzech pro páry, říkáme, no muži prožívají jinak a ženy prožívají jinak. A my to nikdy úplně nepochopíme tak jako ze srdce nebo z těla, ale potřebujeme se určitý věci naučit a přeložit si to jako, aha, tak on je trošku jiný živočišný druh a ona je jiný živočišný druh a já se s tím můžu naučit pracovat. No, kurzy pro páry, další věc, jako, a to jsme se teda nedomluvili, že bych tady nějak propagovala, jo, ale to bylo teda, to byla další bomba, jako, tak to jenom takhle. Můžu ještě? No jasně. No. Protože ty jsi řekla jednu důležitou věc, že tam nebylo to vzrušení, jo, a to je nesmírně důležitá věc, aby páry se naučili jako rozšířit, a to je nezávisle na porodech, jo, to je prostě vůbec do života, aby se naučili, že ta sexualita není jenom o vzrušení. Že je to veliký spektrum pocitů a prožitků a smyslnosti a kontaktu a intimity, která není vždycky jenom taková jako hot, prostě dynamická, orgazmická, a obzvlášť ve chvílích, o kterých my se bavíme, kde je tam únava a potenciálně různý zranění a taková sněhová koule, která se nabalila z těch jako nepochopení, prostě on mi nerozumí, on na mě jenom tlačí. A zase na jeho straně, ona tady je jenom na mě nepříjemná prostě a nemá na mě čas, jo. Tak se tam jako nabalují další a další zranění. Tak v téhle chvíli chtít po sobě plus tou únavou nějaký jako výkon orgazmický, tak to je nesmírný tlak. Jak na tu ženu, tak i na toho muže zase na druhé straně. Jo. A to, že si připustíme, že sexualita nemusí být jenom o vzrušení, ale že tam je celá ta jakoby ohromná rovina toho kontaktu, obětí, smyslnosti, jako senzuality, která není nutně navázaná na vzrušení, tak je nesmírně osvobozující. Jo, a pro hodně dvojic jako tohle je ta brána, kdy skrz ní začnou svoji sexualitu znovu objevovat. Ne ta představa, že jako teď jsme tady večer a musíme se vzrušit a udělat. No, tak.